Mě ale tedy překvapuje, že zrovna slovo idiot se používalo v Periklově Řecku pro člověka, který měl volební právo a nikdy ho nevyužil. Nikdy se nezúčastnil tedy těch demokratických voleb. Vidíš, tak tam ještě byly. Ty jsi nezúčastnil ani ty tady těchto? Ne, já jsem idiot. Nechodíš vůbec k volbám? No, nebyl jsem už dlouho. Kdysi jsem šel, po tom 89. roce jsem ještě vyrazil volit a pak už nějak mě to opustilo, protože prostě jsem upřímně ze svého srdce nenašel toho, koho bych volit chtěl. Takže jsem si řekl, no tak když nemám koho, tak co mám dělat? Tak mám tam jako volit? Tak jsem říkal, nebudu to dělat. A myslím si, že by to bylo takové nejlepší řešení, kdyby skutečně lidé už to ignorovali. Protože existuje film, úžasný film, který se jmenuje Čistá duše. A tenhle ten film je o geniálním matematikovi, který propadne jakési schizofrenii a jeho život ovládají vidiny. A ty vidiny ho prostě sužují a manipulují. A on to neví, protože tomu věří, že jsou to živí lidé. A v polovině filmu se dozví on, ale i divák, velice překvapený divák, že ten člověk je vlastně nemocný a že všechno, co i divák viděl jako realitu, bylo vlastně očima tohodle toho matematika bláznivýho a že tam nikdo nebyl, že tam žádný spolubydlící na koleji nebyli. A teď i divák je konfrontovaný s tím zvláštním posunem toho světa. A protože ten matematik je genius, tak on nakonec připustí, že jsou to vidiny, protože on si všimne, že nestárnou. Že někteří ti lidé nestárnou, zatímco ostatní stárnou, a on pochopí, že ti, kteří nestárnou a zůstávají stejný, jsou jeho vidiny. Je roztomilé, že když za ním někdo nový vždycky přijde, tak on se ptá, vidíte je také? Protože neví, jestli to nejsou nové. Tu situaci, že si jich přestane všímat. On si jich přestane všímat. A tam je zajímavé, co se stane. On jim přestane poskytovat pozornost a jeho vidiny slábnou. Ohromně slábnou a oni se potom už za ním jen tak jako plouží, jako takový hlouček vyčerpaný, protože nemají tu energii, nemají tu pozornost. Výčitka. A kdyby se nám podařilo takhle vyignorovat prostě ty politiky, celou tu nesmyslnou, podivnou mánii o tom, že potřebujeme nějakou vládu a že potřebujeme prezidenta, že potřebujeme všechny ty figury, které ve skutečnosti bytostně nikdo z nás nepotřebuje. A kdybychom dokázali opravdu silou jaksi svého soustředění, kontemplace, soustředění na tu přítomnost a na opravdový proud života, na skutečný život. A kdybychom tu pozornost přestali poskytovat, všimně si, jak oni zoufale potřebují, aby tu pozornost měli, jak dělají všechno pro to, aby ta pozornost tam byla, jak neustále vyvolávají nějaké skandály a procesy, jenom proto, aby ta pozornost tam proudila. A teď si představ, kdybychom tady byli na té planetě, podle toho filmu Nádherná zelená, byli bychom na té zelené, krásné planetě s čistou vodou, se stromy a tady by se ploužily takové hloučky postupně vysláblých jakoby přeludů politiků, kteří by pořád ještě volali volte mě někdo. Jaroslave, ale když někdo není na tuto tvoji představu připravený ani jaksi spontaneitou, ani psychicky, ani duševně, tak tomu by se pak říkala asi anarchie. To je právě ono, to je ten starý trik, tomu se začne říkat. To je to, anarchie. Že se věnujeme historii. Hele, existuje na YouTube výborný film, myslím, že se to nějak jmenuje Setkání s mimozemšťanem a tam to trvá 9,5 minuty a doporučuji každému, ať si to pustí. Je to animovaný film, kde mimozemšťan se vyptává pozemšťana, na co potřebuje vlastně vládu a k čemu to je a co ta vláda dělá. A je to tak ohromně legrační a přitom tak průzračný a jednoduchý. Myslím, že na tom www.divadlokampa.cz na to dáme odkaz a že tam bude odkaz tady na toho mimozemšťana, protože to je tak vtipný a je to tak jednoduchý. A je to čistý, je to prostě čistá práce, čistý řez, který ukazuje, jaká je to iluze, jak právě celý triky s anarchií a ty triky s tím, co by ty lidi dělali, kdyby náhodou byli svobodní, že by dělali ty nepravosti a že by každý tady hned kradl a zabíjel, protože ti lidé vlastně musí být všichni hlídaní, protože de facto všichni hned čekají na to, jak by jenom mohli někoho přizabít nebo okrást. Tak celá tato iluze strachu, tato bublina toho, té paranoji by prostě praskla. A najednou by se ukázalo, že to je lež jako věž. Že právě prolhaný je ten systém a ten je plný strachu a ten vytváří jako ten tlak na lidi. Jaroslave Dušku, moji posluchači.